mámě, že mě zmlátil můj manžel. On mě nikdy nemlátí, nikdy na mě nedal ani ruku, ale teďka to bude poprvé, co moje máma uvidí, jako že mě zmlátil. Vlastně něco musím vymyslet. Tak začínáme. Haló? Co děláte? Koukám televizi, a ty? Nic, sedím na balkoně. Není vůbec vidět. Jo, ale nechci zapnout kameru. Proč? Jen tak. Zapni, co se stalo? Nic se nestalo. Zapni kameru. Ne, ty budeš nadávat. Zapni kameru. Budeš nadávat mámu. Co jsi za to udělala? Co je? Zapni kameru. Maťo mě zbyl. No, Matěj tě zvolil, aby nám víc, jako to můžeš kázat. On mi fakt mě zbyl. Jo, a vypraví tam holubu. Mamo, zbyl mě. Ona mi nevěří. Tady jsou děti. Jo, ukáž kameru, ruky tam pičo. Budeš nadávat, on mi udělal monokl. No, určitě. On mě zbyl, jak jsme se hádali kvůli tomu, jak mi dělal novou tu v kuchyni, tu vodu. Už si dělala celé. Jo, a on se mnou pak hádal. Jo, hádal se to, on tě zběl celou tu tangaru. On se mě nebojí. Ne, zapni kameru, do piči. A nenadávej. Ne, Já budu volat Lukášovi, jde pro mě. no Maťu, to si poslal. On mě fakt zbyl. Ona má Moňu. Nemá? On mě fakt zbyl, mamo. Dobré, vystanou. No tak nevidíš, tady co mi udělal. Nevidíš? On mi dal pěstí. On mi dal pěstí, mamu. Já jdu pryč odsaď. Já jdu pryč odsaď. Já tady nebudu. No fakt. Tak jak by jsem si to udělala, asi nevidíš, když škrtil mě. Však tady mám řasenku, tady nemám řasenku. Ty to nevidíš? Luky, pojď pro mě. Luky, pojď pro mě, more, on mě zbyl. Mamo, táta není doma. On tady není, on žil už se svojí rodinou. On mě zbyl, Luky, řekni si, jak přijde s tebou pro mě. Já už tady nebudu. Bude tak, jak mě zbyl, ty to monokl. On šel tam v míně. Co se stalo? Proč jste se pobili nebo co? Bude tak, že jsem kupovala pičoviny do bytu a že on to nechce to dělat. A že se spotil, tak kvůli tomu měl nervy a dal mi pěstí. Ještě k tomu. No, já za to nemůžu, já už tady nechci být. Tady máš dělat v Německo, tam děl však svoji rodině, ty se tam bude mlátit, tak? Já se přiznám. Ona se vypla. Tak ti patří, tady máš Německo. More, já jsem dělala celou dobu, že prečím, uvidíš video, Dylino. More, ona se vypla. More, jak ji teď zavolám. Tak ona, tady máš Německo, vypla to. To byl prank, mami. Pojď ti ukázat. Pojď sem. Já, ona na to přišla.
Ona na to přišla, hej, že to byl prank. Jak říká A když máma, jo, on by tě zbyl, co tu tady daral, mi řekla. Táto neukazuj, ho asal. Ty vole. Já už fakt nevím, co mám dělat. Čau, strejdo. Tak já už jsem úplně na nervy, víš jak? Ty vole. Mohl bychom zítra stejno, prosím tě, jet pro Pavlínu? Spolu? Určitě ne. Ne? No tak Pavlín jedí vlakem. Jedině vlakem budu muset, no. Já už nevím, co mám dělat. Tak on ne, buzera mě zbyl. Děláš si prdel. No zbyl mě. Úplně mě zbyl kvůli tomu, že jsem nakoupila do bytu to takový ty pičusy, jak se to říká, mámo, jak jsi viděla, jak jsi se mnou hádal. No tak přijeď, sedí na vlák s dětma, přijeď, budeš u mě. Ale vydržíš to do pátku. Já nevím, strejdo, já už chci pryč, já už tady nechci být. Ale on to šel čula. A moc se sebral vašel k Janě, jo? Nebo jak se jmenuje? Jo. Už tam má svou rodinu, ne? Podívej se, anebo kecáte. Nekecá. Dej ruku dolů. No. Směješ, Nesměju se, přísám. Ty se směješ. Kleče.